našimi učiteli se setkáváme ve škole každý den, ale víme o nich vůbec, jaký mají názor na jednotlivé události, co je nejvíce baví a co by na škole zlepšili. Pokud vás zajímají informace a příběhy našich učitelů a posloucháte rádi podcasty, tak to jste ze správně. Už 1.6.2023 se můžete těšit na náš nový obsah našeho kanálu, kterým bude Amostcast. Bude se jednat o koncept rozhovoru s některými našimi učiteli, kteří se věnují zajímavým tématům, o kterých se zde budeme bavit. Jednotlivé rozhovory budete mít možnost sledovat a poslouchat na YouTube, v Apple Podcastech a na Spotify. A budou vycházet každý měsíc, kromě prázdnin, a to vždy 1. a to v poledne. Pořadem vás bude provázet Filip Zítek a Tobias Kopek. Tak nezapomeňte nás 1.6. ve 12 hodin sledovat na YouTube, v Apple Podcastech a na Spotify. Budeme se na vás těšit.